Čau lidi, tady a ty a vysledujete další video. V minulém vlogu jsme řešili jedno téma, který tak trošku nechápu. Selfie. No a po natočení tohleto videa jsem se trošku zamyslel. Zaměstnal jsem svoje mozkové závity, dumal jsem hodiny, dny. A ve výsledku jsem přišel na to, že je vlastně spousta věcí, které absolutně nechápu. To by z toho mohla být celkem zajímavá série videí. Věci, co nechápu. Ne. Nechám to jako samostatný vlogy. Ta série by měla sakra dost dílů. No a dneska si probereme další věc, kterou absolutně nechápu. Nechápu. Mně se poslední dobou stává, že v komentářích většinou, zejména u videí, které se věnují reklamám, nebo nějakému tématu, který je s reklamama spojený, že spousta lidí říká, mě to vůbec nezajímá, já používám adblock. Jo, dneska budeme řešit adblocky. Kdo by náhodou nevěděl, co adblock je, tak adblock je jeden takový šikovný plugin do vašeho webového prohlížeče, který zamezuje zobrazování reklam na internetových stránkách. Jo, vy si myslíte, že jste vyhráli, že jste zvítězili nad reklamou a že jste největší borci. Ale co kdybych vám řekl, že adblock není dobrá věc? Že vlastně adblock všechno ničí. Že adblock je pro spoustu lidí zlo. No a takový lidi se tím strašně vytahujou. No a argumentujou tím, reklamy mě tak strašně zdržujou. Reklamy mi kradou FUPčko. Reklamy jsou tak strašně otravný. Nechci, aby se mi reklamy zobrazovaly, protože nechci, aby na mě někdo vydělával. Ano, máte pravdu. Reklamy zdržujou. Ano, možná vám to krade FUPčko. Reklamy jsou otravný. Ano, především, když se chcete kouknout na video na nějakým zpravodajským webu, tak vám tam vyskážou asi 3 reklamy. Potom každých 10 minut tam na vás vyblafne reklama. No a aby toho nebylo málo, po skončení vašeho vybraného videa je jako třešnička na dortu další série 3 reklam. Bravo. V takovém případě už je opravdu něco špatně. Ale napsat, že nechci reklamy, protože nechci, aby na mě někdo vydělával. Ne. Ty vole, to je argument jako moje ponožka. Větší kravinu opravdu tvrdit nemůžete. Copak to jsou jako přímo vaše peníze, co dostane youtuber nebo majitel stránek? Fakt? Nebo mi opravdu chcete tvrdit, že to v reálu vypadá nějak takhle? Co ty si zač a co tady vůbec vlastně děláš? Já jsem reklama a přišla jsem si pro tvoje prachy. Jo, v pohodě, moje peníze jsou v bezpečí. Myslíš tyhle? To je taková kravina. Vždyť ty peníze nejdou přímo od vás. Já vám chci zkázat jenom jednu věc. Nežijete v době, ani nikdy se nežilo, kdy vám lidi dají věci zadarmo. Jen tak, no tady si vem, máš to zadarmo. Ne, život je postavený na tom, že člověk musí vydělávat nějaký peníze. Takže vy, co používáte adblock, čímž zamezujete nějakýmu tomu příjmu, užívejte dobu, dokud můžete používat YouTube nebo některý další weby naprosto zdarma. Protože právě díky vašim adblockům budeme možná muset brzy za YouTube platit. Jo, to všichni chceme. Nejde jen o to, že tvůrci nebudou mít YouTube money. A když autoři nebudou mít YouTube money, tak nebudou moci věnovat natáčení tolik času. A když nebudou moci tvorbě věnovat tolik času, tak bude méně videí nebo žádná videa. Ha, YouTube bez videí. To je peklo. Ale nejenže nedostane YouTuber YouTube money, ale ty prachy nedostane ani YouTube. A i YouTube potřebuje být z něčeho financován. A pokud nebude financován reklam, tak ty prachy bude muset získávat nějakým třeba jiným způsobem. Právě třeba z vašich peněženek. A vy tohle to chcete? Fakt tohle to chcete? Já ne. Já vás tímhletím videem nechci nutit, abyste přestali používat adblock. Já vás chci tímhletím videem donutit akorát k tomu, abyste se nad tímhletím zamysleli. To, co tady říkám, samozřejmě neplatí jenom o YouTube, ale platí to o jakémkoliv webu, který je financován z reklam. Já radši osobně obětuju těch 5 vteřin, po který můžu tu reklamu odkliknout, než abych za používání webu musel platit z vlastní peněženky. Takže pokud se vám tohleto video líbilo a třeba s mým názorem souhlasíte, nezapomeňte hodit palec nahoru, dolů do komentářů mi napište, co si myslíte o adblocích a celkově o tomhletom tématu vy. No a já se na vás budu těšit opět příště u nějakého dalšího videa. Čau.